Bohužel se nám nepodařila poslední třetina. Pohodě nám musíme, ještě máme měsíc, něco méně než měsíc, než začne soutěž, tak máme na čem pracovat. Jsem byl trochu zraněný, když jsem nebyl zraněný, jak jsem hrál některý přípravný zápas už dřív. Protože vím, že jediný těma zápasem se do toho nějak může dostat. No tak co si budeme namlouvat, jako to... Jo, i ta druhá naše nejvyšší soutěž je pořád kvalitní soutěž. Hráči všichni mě prostě jsou silný, jsou dobře trénovaný. Jo, to už, jestli máš 30 let zkušenosti nebo žádné zkušenosti, to nehraje roli. Jo. My až na pár výjimek jsme tady, se dá říct, měli tým, který by měl nastoupit v tom základu. Jo. Jo. Někteří hráči jsou samozřejmě ještě zranění. A někteří doufáme, že se s nima domluvíme a podepíšeme, ale ten základ tady byl dneska. Já moc dobře vím, že čím rychleji budu hrát, tím to bude lepší pro mě. A schodím pár kil, dostanu se do toho tempa. Jako není jednoduchý rád ze 115 kg, když ostatní mají 70. No tak ukázal mi to, že mám na čem pracovat. A bude to obrovská dřina se dostat do nějaký pohody. Ať pro mě i pro mužstvo. Jako se mnou to je trochu složitější, protože já nemám jenom hokej, já musím točit reklamy, který pomáhají našemu klubu a jsou různý focení, jo, takže já to se jako nevymlouvám, ale nevím. Jo. Když se stane, že prostě z ničeho nic kvůli počasí se to musí změnit, takže i když mám něco v plánu, tak najednou se to musí měnit kvůli reklamám a kvůli focení. Musíš jít na doraz, jo. Musíš mu navhodit za hlavu, to je to nejtěžší v mojím věku. Jo. Kdybych si řídil podle toho, jak se cítím, tak přijdu až za týden. Jo. To ti říkám upřímně. To jo. A já chápu, že mladý nevědí, o čem mluvím, starší vědí, o čem mluvím. To, a jedno, jestli mám 30 let zkušeností, nebo jsem byl takovýhle hráč, nebo ještě minulý rok jsem hrál finál, to nehraje žádnou roli. Všechno je o fyzice, o připravenosti. A nechci se znovu opakovat, ale když hráči umí bruslit a jsou silný, tak je to těžký pro každýho. Já teda možná trošku nepříjemná otázka, no. Nebo ale spousta lidí mi třeba řekne, že se už na to nevyprdne a já jim řeknu, on to miluje ten hokej, no, tak... No, tak já... Tak to je? Nebo... Ne, to zase, abych to uvedl na pravou míru, to... Jestli bych si dokázal představit hokej bez, teda můj život bez hokeje, samozřejmě. A kdyby jsem teď skončil... Možná bych byl šťastnější, jako, ale mám určitou zodpovědnost. Mám určitou zodpovědnost klubu, k lidem, který to se mnou táhnou, který věřili, že se vrátím, že tady budu, k dětem, který tady máme. Kdyby mi někdo slíbil nebo zaručil, že když já hrát nebudu, že ten klub bude pokračovat a neskončí, tak nemám problém s tím skončit. To jako, i když ho miluju, ale není to pro mě to nejdůležitější. Je pro mě hlavní důvod, proč hraju, protože mám určitou zodpovědnost. Jo. A ty lidé, který pracují v našem klubu, který by mohli někam jinam a zůstali jenom z toho důvodu, protože věří, že já se vrátím a podrželi ten klub v těch těžkých podmínkách, tak by bylo ode mě nefér, kdybych já teď konce na to vybod. Jo, takže to je asi, abych to nějak shrnul, aby to nevypadalo, že ten hokej nemám rád. Jo, mám ho rád, ale kdyby teď skončil, tak jsem v pohodě. Jo, není to jenom kvůli tomu, že to miluju, jo? To ne. Je tam určitá zodpovědnost. Nechci, abych já skončil, nechci stáhnout ostatní lidi se mnou.